V pátek 14. února se sešli kluci a holky v Domě dětí a mládeže Bučovice při výrobě sladké dobroty, valentýnského cupcakeu, čili valentýnského košíčku. A co je cupcake? Představte si sladký korpus se sladkou náplní, ozdobený sladkými ozdobami. Je k nám importovaný z angloamerických končin. Jedná se o malý dortík, který může být uměleckým dílem. A o to se pokusili i děti tohoto dne. Nejprve si připravili náplň na výrobu korpusu z daných ingrediencí, které tvořily především máslo, cukr, mouka a čokoláda. Připraveným těstem naplnili košíčky a posléze upekli v troubě. K ozdobení použili následně dva druhy krému z másla a moučkového cukru. Závěr zdobení patřil zapíchnutí srdíčka, protože se jednalo přeci o valentýnský cupcake a 14. únor patří právě svatému Valentýnu, což je v angloamerických oblastech svátek zamilovaných. Aby však vše mělo formu, umístili děti cukrářskou dobrotu do předem připravené krabičky, která byla taktéž patřičně ozdobena.